Nazdar všichni, já jsem Tatrák a vítám vás u nového videa. No a dneska se podíváme tady na ten Lego set, který jsem si koupil v Lego Storeu, když byl Lego Sraz. Tak jdeme rovnou na to. Začneme minifigurkou a ta je tu pouze jedna a je to tahle ta dáma, která má světle modré tričko s ananasy, má nepotištěné nohy a nepotištěné ruce a má dva obličeje. Takhle vypadá ze zadu, vzadu má tento obličej a vepředu se směje. To by bylo k minifigurce a jdeme se vrhnout na to auto. No a to je náš Land Rover Defender Classic. A musím říct, že se mi moc líbí kombinace těch barev. Ta žlutá s tou bílou a ještě černou, ale hlavně ta žlutá s tou bílou, to mi připomíná Lego Store a právě kvůli tomu jsem si tohle auto koupil. Když se podíváme detailněji, tak vepředu narazíme na tyto speciální potištěné dílky, které představují vedlejší světla. Jedna velká nálepka na předku tohoto auta, kde máme značku a máme tu samozřejmě kola, blatníky, menší mezeru. Odpružení teda sice není, je to takhle jednoduše uchyceno, ale vzadu to vypadá docela hezky, máme tu rezervu a tady není sklo. Hezká kapota se mi líbí také, je to hezky stupňováno, aby to vypadalo jako zaoblené. Zrcátka také ujdou a my se podíváme, jak to otevřeme. Otevře se to takhle jednoduše, drží to pouze na těch předních pinech, na tom předním skle. No a tady máme volant a vejde se sem dopředu pouze jedna minifigurka. Eventuálně by se vešla jedna sem dozadu, ale to se dá všechno upravit. Tady ale musím říct, že oceňuju tohleto uchycení těchto skel. To mě velice zaujalo, protože se to tam nasouvá takto z boku a vzadu tento dílek, co vypadá, že na něm stojí ta střecha, tak vlastně je na něm pouze položena. Kdyby se volant posunul, tak by se možná vešly dvě a tady tento černý rám by se taky mohl odmontovat. Takže to je takhle do budoucna, co by šlo vylepšit na tomto setu. Podíváme se na plánek, tady máme auto na takové jemně modré barvě. Připadá mi to celkem standardní, ale my ho otevřeme. Máme tu samozřejmě naší čáru postupu,
která nám ukazuje, v jaké fázi stavby jsme. Máme tam naši minifigurku, co máme v tomto setu. No a podíváme se na konec. Tady máme finální postavený set. Docela hezký obrázek. No, máme tu reklamu na tento pokročilejší set, ale je to také Land Rover Defender, ale je samozřejmě větší a dražší. Co se týče krabice, no tak ta je tu poměrně velká. Máme tu auto na takovémhle jednoduchém pozadí, hory, lesy a taková cesta. Je to jednoduché, ale auto tam hezky vynikne. No a když to otočíme, tak tady vidíme nakreslenou funkci tohoto setu a to je ta, že lze sundat střechu a opět tady máme tento set, který byl v plánku. Takže finálně nějaké hodnocení. Tenhle ten set se mi opravdu moc líbí. Bude mi sloužit jako vzpomínka na Lego Store a opravdu se mi líbí ty barvy, ta bílá, i ta žlutá a hlavně i ta černá je na tom celkem dobře vidět. Tomuhle setu dávám solidních 8 z 10 a myslím to naprosto upřímně. Je to dobrý set, můžu ho doporučit. Je to, co jsem od tohoto setu čekal. Tak to má být. No a to už bude všechno z tohohle videa. Já vám děkuju za sledování, uvidíme se příště a čusí.